Vítejte, vážení a milí protiproudaři nepodvolení. Dnes je s námi, přátelé, muž, kterého milujete, který se před naše kamery vrací pravidelně. Myslím, že se na něj všichni těšíme. Je s námi pan Michal Svatoš. Vítám vás. Já vás zdravím, pane Hájek, zdravím všechny diváky. Děkuju, že se na mě těšíte. No a snad vás nesklame, ve dneska budou zase pecky. Já doufám, a protože je toho hodně, tak pojďme na to. Pane Svatoši, nemohu začít ničím jiným, ač jsme slibovali, a my se k tomu dostaneme, že si také něco řekneme dnes o těch Palestincích a o celém tom šíleném masakru tam. Nemohu začít jinak, než jistým jménem, které je docela hrůzostrašné v poslední době. Do Prahy přijel prezident Francie, pan Macron. Co tomu říkáte? Proč tady vlastně ten člověk je? No tak zaprvé, on Emmanuel Macron není až tak hrůzostrašný, on je spíš směšný, protože on je známý tím, že kde komu vyhrožuje válkou a potom se nic neděje, což je pro nás velké štěstí. Ale aby jsme pochopili, proč tady Macron je, tak se musíme podívat na nejnovější události v Africe, protože tam Macron zase tento týden dostal pekelně přes dašku. Takže já bych poprosil o důležitou mapu Konga, abyste si dovedli představit, co se stalo vlastně tisíce kilometrů od nás a co je tak strašně důležité, že ten Macron teď jako šílený lítá po světě a po Evropě a vytváří jakési koalice. Takže mapa? Tak, tady vidíte mapu Konga. A vidíte, že je tvořena zeleným územím a pak takovým světlejším územím na východě. Na tom východním světlejším území o něj bojují jednotky rebelů M4, kteří jsou podporováni z Burundi a patří to území Kongu. A bojuje se o něj, protože je tam naprosto důležitý klíčový minerál, který se z 90% nachází, jeho všechny naleziště významný se nacházejí jenom tam. A bez tohohle minerálu není možné vyrábět mobilní telefony, satelity ani zbraně. Co to je? Je to nějaký kolumbit tantalit, já přesně nevím. Jo. Není důležité, jak se to jmenuje. Ano, je to prostě jenom tam. Ano. A co se stalo? Proč je tady Macron? Proč teď Macron tak šílí? O tomto víkendu Spojené státy americké změnily spojenectví. A zjevil se v Kongu speciální vyslanec vlády Spojených států amerických a ten oznámil tamní vládě, že od teďka má plnou podporu vlády Spojených států proti Evropské unii, která těsně předtím schválila pomoc té Burundi. Čili Spojené státy americké dnes budou podporovat Republiku Kongo, na jejíž území pronikli zbouzenci z Burundi, podporovaní a financovaní Evropskou unii. To je dobré. Republiku Kongo doteďka podporovala Čína a Putin. A teď se k tím přidali Spojené státy americké. Vidíte to? USA, Putin a Xi Jinping a Biden najednou jsou na jedné lodi, protože chtějí ovládnout budoucnost lidstva v té těžbě, té horniny tam. A Evropská unie se dostala úplně na druhou stranu. Samozřejmě Evropská unie, kdo má od satelitní technologie a všechno? Němci, Italové a hlavně Francouzi. A ty, jak to dopadne, je nyní už jasné, ty přijdou o další klíčový minerál. Poté, co přišli o uran. O uran, kde vytlačil Putin. Ano. A samozřejmě budete se divit, američtí poradci v té oblasti stále existují. Je to velmi subtilní, velmi zajímavé a abychom to pochopili ještě z druhé strany, musíme si rozebrat některé důležité události řady vysoce postavených amerických, německých a francouzských politiků. Já bych jmenoval tady Rodericha Kieseweta, to je plukovník německého generálního štábu a takzvaný Obmann, tedy nejvyšší zástupce německého parlamentu pro zahraniční politiku. Ten před pár dny vytroubil na uzavřeném zasedání, ze kterého se všechno dostalo zase jako obvykle z Německa ven, že je
naprosto nutné vyzbrojit Ukrajinu zbraněmi dalekého doletu a letectvem, tak, aby mohla vypálit všechny ruské rafinerie, vojenské základny a města v hloubi ruského území. Protože jinak Ukrajina válku prohraje a největší naleziště lithia na území Evropy, ale velké naleziště světového strany, které je v Doněcké, Luhanské a Záporské oblasti, padne do Putinových rukou a Evropa tím, a to je tu nejdůležitější člověk, nebude schopna naplnit cíle ekonomické transformace. Nesmíte si myslet jenom Great Deal. Musíte vidět digitalizaci a všechno ostatní. Ten Roderich Kiesewetter je zajímavý tím, že má velmi těsné vztahy na Českou republiku s bývalým Lobkovicem, Kunštátem a dalšíma. Mm-hmm. A jezdil jsem celá léta pravidelně školit mladé studující filozofii pod hlavičkou Adenauer Stiftung. Jo. Jo? A můžu se jenom zeptat, jak to souvisí s tím, že Scholz, kancléř Scholz, neustále opakuje, že on rakety Taurus na Ukrajinu dodat nechce. No, neexistuje v německé politice, v politice každého státu máte válečnou kliku, tedy s výjimkou a protiválečnou kliku. I v té vládě, jenom v Čechách je vláda jenom válečná. Ano. A řady Němcům tam vystoupil významný německý generál, velitel jejich tankové divize, který odešel do civilu nedávno, protože protestoval, protože německá armáda je velmi málo bojově připravená, takže to je rozhodně. Mm-hmm. A ten přestože chce mít silnou německou armádu, tak je zásadně proti tomu, aby Německo podporovalo válku s Putinem, protože ruská doktrína vojenská i Putinova slova hovoří jednoznačně. Překročíte červenou linii, my vystřelíme třeba i jadernou zbraň. Pokud si vezmete Suchovoje 34, tak ty přes Baltské moře nebo přes Severní moře velice snadno doputují. A můžu se zeptat ještě, nechci odbočit úplně od toho Macrona, ale můžu se ještě zeptat, jak s tím souvisí ten uniklý rozhovor těch německých leteckých generálů, který způsobil takový poprask, že plánují sestřelit Kerčský nebo Krymský most. To je pouze nějaká hra. Já si myslím, že to pustili sami Němci. Jo. Že to nebude zase až tak moc komplikované, protože v armádách je normální, že každá armáda plánuje, jak by svému potenciálnímu nepříteli co nejvíc uškodila. Ale je to za zády toho kancléře, že jo? To armády dělají vždycky. Tam jako si musíte uvědomit, že armády to plánují. To Češi plánovali jaderné útoky na Francii, už ještě ani neměli jaderné zbraně. Vojáci se připravují. Tam je otázka, jestli tedy se připravují na politický pokyn s tím, že se to učiní, anebo zda se připravují jenom preventivně. Mm-hmm. A ještě poslední subotázka a to cvičení teď na severu Evropy, to, do kterého se zapojilo Finsko a Švédsko, no jistě, tak, vidíš, na ruské hranici. To je běžné cvičení, to se pouze připravují. Tam je nebezpečný pouze to, že ve Finsku nastoupil nový finský prezident, Stup, mimochodem vystudoval, od mládí studoval ve Spojených státech amerických, má myslím britskou manželku, no a ten prohlásil, že umístí jaderné zbraně na finské území k ruské hranici, což může vyvolat jadernou válku, protože jaderný granát, který v Humpnici vystřelíte do Petrohradu, anebo na ponorkovou základnu v Murmansku nebo na kole, to Rusy nenechá klidným. Ten chlap je nejnebezpečnější momentálně člověk asi v celém světě. Tam je velký nebezpečí, no ale tak jako Spojené státy americké nebudou, celá ta jejich politika není založena na tom, že by chtěli Rusy vydrážit k tomu, aby je zničili. Takže to bude být velký korektor. To cvičení je běžný a samozřejmě to škodí Rusům, protože oni musí převést část protivzdušné obrany nebo letadel severním směrem, aby k něčemu nedošlo čistě preventivně. To je takové legální škádlení. Jo, a čili pojďme se vrátit k tomu Macronovi. Omlouvám se, že jsem od něj tak odbočil, ale ono to všechno spolu souvisí nepochybně. Ten
proč zrovna jede do Prahy? Je to jenom proto, že tady má toho svělovělého šílence, který je... Ale no tak odborníci momentálně říkají, že mezi vládou Německa a Francie se vykopal velký příkop s tímhle s tím Macronovým válečným běsněním. A Německo vidí řadu věcí úplně jinak než Francie. A Francie potřebuje něco dělat, protože Francie přišla o zdroje uranu. Francouzská ekonomika je v prdeli. Já to vysvětlím z jiného pohledu. Podívejte se, Husiové trefují velice přesně nákladní lodě. Proč je trefují? Protože mají nějakou přesnou navigaci. CIA minulý týden běsněla, ale úplně vzteky bez sebe, protože analytici zjistili, že čínsko-ruský systém Baidu GLONASS, jehož vznik podepsali 4. února 2022, těsně před válkou, Putin se Xi Jinpingem v Pekingu, tak je výkonnější než americký. Má 20krát víc pozemních přepočtových základen, několikrát víc se družit, je přesnější, a ministraty ho nemůžou odpojit. Ale hlavně všechny státy, které chtějí něco znamenat, nebo které chtějí komerčně, přecházejí z GLONASS, tedy z GPS, přecházejí na Baidu GLONASS. To jsou pro americké daňové, pro americkou státní pokladnu, tam mizí peníze. Za prvé zmizí obrovské zisky, a za druhé nepřítel si může dělat, co chce, může nastavovat stejně přesnými raketami jako my, a my s tím nemůžeme nic dělat. A co ten Muskův? To je ta druhá věc. A ještě mnohem horší, to je pro Muska. Jo. Musk má rozmístit asi 6 000 satelitů dneska. Starlink, všichni jsou nadšení, a maximálně jich dá 12 000. Nedá se to rychle vyrábět na západě. No a ten čínský systém, čínsko-ruský systém, ten jenom letos vypustí 1200 satelitů, ale jede, zvyšuje se to enormním tempem, a Číňané chtějí mít do konce tohoto desetiletí 36 000 satelitů, 12 000 amerických. Ale celý ten problém, si řeknete, tak to Američané vyrobí, nejsou kapacity. Za prvé potřebujete na to ty minerály z toho Konga, to lithium z té Ukrajiny, a potřebujete pracovní sílu. Víte, když čeští politici jezdili na Tchaj-wan a vykřikovali, jak dajeme na Čínu ty sankce, a oni nebudou moc vyrábět čipy, tak Nancy Pelosiová, to byla tehdy šéfka kongresu, tak udělala večeři s Morrisem Changem, to je majitel té tchajvanské velkovýrobny na čipy. No a říká, tak jak se ti to líbí, Morrisi? Oni se znají léta, protože Chang studoval ve Spojených státech. Jak se ti to líbí, Morrisi, dostaneš teďko spoustu miliard, aby se nám postavil hlavně ty nový továrny. A Chang říká, jo, to je dobrý, že mi to platíte. No ale já si tam budu muset dovíst svý asijský zaměstnance. No, to nepřipadá v úvahu, říkala Peloš. Říkala, ne, to tak dopadne, protože vy nemáte techniky. Vy nebudete mít techniky. A víte, jak to dopadlo? Za rok se zjistilo, že Američani nejenom, že nemají ty technické zaměstnance do té továrny, oni neměli ani zaměstnance, aby tu továrnu postavili. Totální výpadek vzdělaných, technicky zdatných Američanů. Přestali vyrábět vůbec. No. A teďko Číňani pojedou s těma satelitama a zase to nabídnou celému světu. Číňani to dávají pragmaticky, zrozumá, chcete, když to škodí Američan, tak to vemte, ale plaťte nám poplatky. A přijdete, když přijdete o tenhle biznis pro Spojených státy, když přijdete o přenos dat, tak přijdete o internet. Najednou se Google může přestěhovat do Číny. Putin cpe obrovské množství peněz, ale dominanci budou hrát Číňani. No a teď se podívejte, kdysi, my starší si pamatujete, že na přelomu roku 2000 Evropa vykřikovala, že světu bude vládnout satelitní systém Galileo. Ano. Tak ten vůbec nevládne, takřka skoro vůbec nefunguje, nikdo ho nepoužívá, jenom se do toho cpou miliardy a řídí to prosím Piráti z Prahy. A poslední dva roky se hlavně hádají o tom, kde bude ústředí těch úředníků, co to řídí. No ale teď ty peníze, a teď se podívejte na tu pracovní sílu, aby jsme to vysvětlili toho Macrona. Tak my jsme říkali, že ten Roder Kieser, ten Němec, chce to lithium, nesmí padnout Putinovi do rukou v tom Záporoží, Luhansku, v tom Příboru. No ale ono existuje i Erik Prince, to je zakladatel Black
Water Company, to znáte z Iráku, kdy ho tam Rumsfeld poslal a kdy tam dělali všechno tu špínu, ono tam ohromně zbohatnul. Tak tenhle ten Eric Pence před pár... Teď ho vidíme už. Ano, tak, takže to je vedle Putina, jo, vidíte tam Putina. Jo, tak, jo, jo. Tak tenhle ten chtěl, že musí dostat zase to samý, jak ten Kiesewetter, letadla, rakety, bomba, nevím, Ukrajinci, aby porazili toho Putina, protože je důležité, aby se uzavřel rychle mír, takže na rozdíl toho Kiesewetter nechce území, chce uzavřít rychle mír, takže toho Putina musí trošku jako srovnat do latě, aby na to přistoupil. A důležité to je, protože se musí zachránit ukrajinská pracovní síla. Mm-hmm. A teď podívejte se, proč se musí zachránit ukrajinská pracovní síla a hlavně kde, na kterém území, to je velmi zajímavé. Ten Pence v roce 2020 uspořádal v Kyjevě, když jeho sestra Devosová, Betsy Devosová, byla ministryní školství Spojených států amerických, velmi mocný klan Devosů, ty mají majetek za tak asi 8 miliard dolarů a spoutu do politiky. Tak tenhle ten Pence přijel do Kyjeva, se zval Zelenského poradce a tam jim vysvětlil plán, který se bude teď řídit. Na Ukrajině je velká společnost Motor Siege. Zdárlivě si řeknete, Ukrajinci, co dokážou? Ha, to je jejich technologická perla. Oni dokážou vyrábět motory do vrtulníků i do letadel a mají kapacitu vyrábět letadla ve velkém. Oni mají technologicky, jsou zdatní, a hlavně jejich zaměstnanci jsou mimořádně zdatní. A teď nastal souboj od roku 2020, kdo ten Motor Siege ovládne. Objevili se tam Číňani a ti ho z velké části skoupili. To by jim prodal ten předchozí náčelník kyjevský Porošenko. A chtěli vybudovat třetí největší firmu na výrobu letadel ve světě. Ale to ohrožuje Boeing, americký a Airbus. Mm-hmm. Pence samozřejmě je stoupencem Boeingu. Proto vymysleli plán, že Zelenský zabaví Číňanům Motor Siege, to udělal letos. Mm-hmm. Sloučí Motor Siege se všema ostatníma ukrajinskými podnikama, který za něco stojí technologicky a výrobně. To udělal před pár... Vlastně v roce 2023 ho znárodnil a teďko to dává dohromady. Hmm. A Zelenského poradce Novikov prohlásil, že už loni, že kdyby tam nebyl poražený Bidenem, tak už celý Motor Siege patří USA. Mm-hmm. Ale když to bude patřit USA, tak tam budou samozřejmě vyrábět ti Ukrajinci, oni je potřebují, a budou schopni konkurovat té čínsko-ruské satelitní letecké konkurence. Ale kdo přijde o biznis? Galileo a? Francie. Airbus. To znamená kdo? Evropa a Francie. A vidíte celý ten systém. A před pár dny zase ten Pence, těsně předtím, než se objevil ten americký zvláštní veslanec z Kongu a místní prezident to řekl, tak jsme s váma, jo. Tak ten Pence řekl, Amerika se musí teď soustředit na Afriku. Mm-hmm. Protože tam je nepořádek v některých zemích, my to musíme dát do pořádku, aby jsme z toho měli business. Ano. A zase kdo přichází o investice? Evropská unie, co podporuje ty blázny z Burundi, ty rebeli. A vidíte tu Macronovou politiku? Macron se snaží ze všech sil udržet francouzský průmysl nad vodou. Hmm. A k tomu potřebuje ale francouzský průmysl, potřebuje levné zdroje, protože on to kupoval za babku z té severní Afriky, než ho Putin vyhnal. Teďko najednou se hrozí, že evropský průmysl bude bez zdrojů. Hmm. Můžete si samozřejmě materiály koupit, komerčně si můžete nakoupit uran v Kanadě. Problém je, že ty ceny jsou kanadské. Kanadské, ano. Že vám to levně neprodají. Jako to brali v podstatě zadarmo od těch Afričanů. Takže tady vidíte to šílené běstění toho Macronu. A myslíte, když jsme ještě u toho, že skutečně jedním z důvodů je ta výstavba těch jaderných elektráren u nás, není to už dávno rozhodnuto, že to budou... Ti Francouzi, oni si to vyčenžili s Westinghousem, který dodává... Pěkně se to je velmi složitý říct, proč Westinghouse to tady nechce. Protože zaprvé oni ti Korejci, když to tady budou stavět, tak peníze skončí u Westinghouse.
takže velká část, takže Westinghouse je jedno. A teď je otázka, jak moc do toho chtějí Američani, jaký byl deal mezi za F-35ky nebo tohle. Macron to tady bude stavět, ale jako možná to tady má stavět Macron, protože to nikdy nepostaví, ten už staví 20 let no právě. Elektrárnu ve Velké Británii a zimě nikdy ani nedostaví. To jsem chtěl poznamenat, že vlastně vůbec nejhorší z možností je ta francouzská výstavba a hned za ní ta Westinghouseová, že jo. Takže tím, že se vyřadila ta ruská možnost. No Westinghouse to stavil 20 let a dostavil to a byl, se mu smál celý svět ještě loni, nebo předloni, že staví nejdražší jadernou elektrárnu na světě. Teď se Westinghouse mě Macronovi paštenou překonal. Mm-hmm. Tak jak vidíte, Fiala má tu zvláštní tendenci vybíjat si ty nejhorší možný stavitele. Vůbec nejhorší možný. No já, mně to přesně tak připadá. Dobře, tak Macron sem přijel, nepochybně si poklábosí také na hradě s... No s mojí, možná si tam pokecá s mojí spolužačkou, on to je nájemně legačí, já mám do toho skočím teda, no. Ale víte... Vaši spolužačku? No jistě, tam má stejnou školu jako já. Kdo? Prezidentová? No to je dobrý. Akademii Klenzeka Utvala. Ano, má akorát ten posledního půl roku, jí má přejmenovanou na demokratickou, tak oni se tam jenom převlíkli. A... Jo. To máte ale... dobré kámoše. No tak... Ale u toho, víte, ona je totiž, musíte vidět českou politiku v souvislosti s tím Macronem úplně nádherně totiž. Víte, když chcete vyhábět zbraně, a náš pan prezident by furt vyhábět zbraně, tak kupoval. Tak no, možná proto je chce kupovat v cizině a nevyhábět v Čechách, protože nám tady zkrachuje ta železárna. No a když se podíváte, jak Italové zachraňují železárnu a Češi. Já vám to dám do časových os, ano. Abyste viděli tu šílenost těch neschopnost těch českých politiků. Takže v italském Tarentu krachovala železárna, už je zachránila. Ve stejnou dobu, jako krachuje česká v Liberty. Zatímco italskou vlastnil prvotřídní světový indický podnikatel, tak tu českou to byla druhá třída. No a co se ale stalo? Tak, italští odbojáři před měsícem napsali dopis italskému prezidentovi, že přece nemůže nechat zkrachovat. Italský prezident se rozdusil, seřval italskou premiérku Meloniovou. Ta se rozdusila, seřvala italského ministra obchodu Adolfa Urza. Adolf Urzo, protože to je nějaká liga, to není, jak říkala, vytočil číslo komisařky Vestagerový, to je elitní komisařka, to není Urova. Bruselská, ta to má velký. A dal si s ní schůzku na neděli. V neděli byla 25. února, bych řekl. Tak. A na té schůzce vyjednal 8 miliard na záchranu, jenom na provozní úvěr, aby se to mohlo znova rozjet. Vyjednal, že italský stát tu krachující tu železárnu tomu Indovi zabaví. Budete se divit, ono je to podle insolvenčního práva Spojených států amerických, který si Italové kopírovali. Čili jde to zabavit divným vlastníkům italským. Jo? To v Čechách Fiala nejde, že máme tady nějaké asi divné insolvenční právo. Za třetí, Evropská unie slíbila 10 miliard nebo 12 miliard na vybudování potrubí, které tam přivede levný plyn. Kde Italové budou těžit ten levný plyn? Už ho těží v Nigerii. Mm-hmm. Už to jezdí. Začalo to minulý týden. Vidíte, jak to mají zmáknutý. Takže, jo? Takže vidíte to, kde je Green Deal? My tady nemůžeme topit uhlím, ale oni si budou vozit plyn. Ano. A všechno to dal dohromady, stačilo jim na to týden. Za týden celé? Za týden a už to jede, prosím vás, už to jede a mají slíbený miliardy dalších dotací z Evropské unie. A továrna bude zachráněna. A víte, ten Adolf Urs se postavil před ty odbojáře a řekl jim, italský průmysl potřebuje vyrábět zbraně, letadla, lodě, domácí spotřebiče a auta. A k tomu potřebuje italskou ocel. A proto se tady bude vyrábět. A ten Int, největší podnikatel, že hodlá Itálii žalovat u arbitrážního soudu, zkázali mu na shledanou.
Podívejte se na Českou republiku. To se stalo minulý týden. V České republice to krachuje. Předseda odborů prezidentovi napsat dopis nemůže, protože si neplatil, jak se zjistil, členský příspěvek, tak ani není předseda odborů. Ale i kdyby mu napsal, jak se podívejte, co dělá prezident. 24. by byla nějaká demonstrace, vykřikoval sláva Ukrajině a sliboval jí zbraně. To dokonce, jestli mohu jenom poznámku, oni tam opravdu křičeli sláva Ukrajině. Oni to dělají v tom nacistickém tvaru. Tak vidíte to dokonce, to jsem ani nevěděl. No. Tak, potom řešil, kolik je vlastně pohlaví na internetu, to bylo asi v sobotu. Potom, nevím, jestli on umí lyžovat, ale moje spolužečka uměla lyžovat a zalyžovala si v Tatrách. A potom se odebrali na návštěvu klanět se lucemburskému knížeti, který je znám tím, že vede největší čističku peněz, pračku peněz a daňový ráj v Evropě. Luxuje u české daně a všechno, tak těm se tam klaněl a přitom oni dávají jenom 0,5% svých enormních zisků HDP na zbraně. A prezidentovi to je jedno, co se stane v Ostravě, že zkrachuje český průmysl, že, ale proč? No, protože Ukrajina potřebuje vyvážet dvě komunity, prosím vás, až bude mír. Železo, ocel a elektrickou energii. Mm-hmm. Čím méně toho Fiala odsabotuje výstavbu elektrárn, odsabotuje záchranu železáren, oceláren, odkud to budeme dovážet i s potravinama? Ukrajiny. To je business. To vidíte, no. Víte, koho jste tady zvolili. A teď si podívejte, co dělají ti Italové. Za dva roky si zřídili vrty, plynový vrty v Nigeru. Si to vozej zachraňují. A chtějí dělat, co budou dělat Češi v Ostravě? A když jsme u dalšího. Fiala tady furt slibuje digitální ekonomiku. Tak jenom minulý týden, vlastně ne minulý týden, tenhle týden, Amazon, Microsoft, Google přijeli na poradu, teď se konaly velké porady v Saudské Arábii, tak přijeli na to první tihle biznismeni a Saudovi, který je velkým spojencem Putina, řekli, že souhlasíme, investujeme 10 miliard dolarů v první fázi do vzniku nových pracovních technických míst na úložiště dat na datové přenosy v Saudské Arábii. Mm-hmm. Máte pocit, že se tady zjevil nějaký aspoň Američan druhé kategorie, aby tady něco investoval Fialovi, že by Fiala vytvořil nějaký investiční plán? Piráti tady chtějí digitalizovat ekonomiku, ale nikdo nic nedělá. Ano. Nikdo nic nedělá. Druhá konference, možná ještě zajímavější, se konala v Saudské Arábii, kde se sešli Američani, Francouzi, Angličani a Číňani a Rusové. A domluvali se o tom, jak se domluví o budoucí smlouvě o kontrole jaderných zbraní START, jak ji znovu obnoví, kolik která strana bude mít zbraní. Zatím jednání zkrachovala, protože Spojené státy americké se neumějí domluvit s Francií a s Velkou Británií, kolik budou mít jaderných zbraní, protože existuje určitý úzus, že půjdou z podílu Spojených států amerických. Mm-hmm. Čili Američané musí snížit, aby si Macron mohl vybudovat více jaderných zbraní. To Američané nechtějí, vidíte? Tak na tom to zatím vázne. Ale vidíte ty, a teď tohle všechno, když vidíte v tom komplexu toho Macrona, tak vidíte, že Macron má v prdeli ekonomiku, potřebuje zdroje levné, v Africe o ně přišel Ukrajina. Mm. Američani potřebují ani ne tak zdroje, Jako pracovní síly. Ale ty jim nesmí Zelensky povraždit na frontě. To jsou úplné změny. Hmm. A mezi tím vidíte jednu jedinou věc. Každý stát se stará o svoje vlastní občany. Ano. Jenom Česká republika, tato fialová banda, tak. Ta nedělá nic. Ta Ostrava, to je úplně nádherný. Tak oni si jedou lyžovat. Ano. No tak spolužačka, já mám vojenskou politickou akademii, tak se nedivte, to jsou lidi, kteří jsou pro Putina.
Já jenom jsem ještě chtěl se dotknout jediné věci, která mě zaujala velmi v tom počátku, když jste mluvil, jak ty Hutijové dokážou přesně, oni před několika dny přefikli nějaké ty jistě, kabely. Máte tu satelitní navigaci? Podívejte se, když někdo, Američané dneska říkají Ukrajinci nebo Poláci, přefiknul ten Nord Stream, tak potřeba z toho satelitu mít přesně zaměřeno. Všem americký satelit je rozmazaný. A se nebylo možné tak moc přesně, na Baltu nevidíte na dně. Potřebujete speciálně. Tak to musel někdo přesně že ho udělat. No. A to ještě nebylo. To Bajdou, to teprve záležitost teď po tom výbuchu. To teprve se spalo. Já se na to ptám proto, že jsme přeci jenom slíbili, že se dotkneme toho druhého těžkého ohniska, a to je ten Střední východ, respektive Izrael, respektive vraždění Palestinců v Gaze. Já myslím, že tam bychom teď měli zamířit, takže pojďme na to. Jak to tedy všechno teď souvisí s tou s tím, co jste nám teď tady řekl? My se ještě na konci dostaneme k tomu ruskému postupu na Ukrajině, ale jak to souvisí vlastně teď všecko to, co se děje v Gaze s tím, s tou Afrikou a konec konců s Ukrajinou, Izrael? Víte, mění se geopolitické uspořádání světa, ono není vyloučeno, že Spojené státy americké ustupují z Evropy. Postupují z Evropy, protože potřebují zdroje a ty jsou hlavně v Africe. V budoucnosti v Africe vývozní trhy, všechno. Evropa není důležitá, navíc jsme ekonomicky už zaostalí, technologicky. Takže, no a pak je tady ten problém, který se musí vyřešit. To, co z Ukrajiny bude patřit Putinovi a co z Palestiny bude patřit Netanyahu, když to tak řeknu. Tak já bych poprosil mapu, ono je důležité tu mapu vidět, aby jsme to pochopili. Tak mapa se tam ještě neobjevuje, tak musíme počkat. Tak, a vidíte tady mapu Izraele a v ní jsou takové ty, na kraji jsou takové světlé tři oblasti. To jsou oblasti, které Izraeli nepatří, nicméně nějakým způsobem je buď obkličuje jako Gazu, nebo v nich má nějaké usedlosti, nebo je kontroluje. Ale víte, když se na tu mapu podíváte, tak zjistíte, že to izraelské území se nedá bránit. Má strašně dlouhé hranice a to je bezpodmínečná nutnost, když si to jejich vedení uvědomuje, to je geostrategická nutnost zkrátit hranice. Zkrácení hranic úplně dole máte pásmo Gazy, to je u toho mořského pobřeží, ten maličký, vidíte, dobíjej to už půl roku, nejsou to schopni dobít, takže Arabové zesíleny. A když to zmizí, tak to je perfektní pro obranu Izraele. No jo, no ale co s těmi Palestinci? No to je právě ten problém, protože Egypt staví obrovskou zeď, v žádném případě je nechce. No, vzít si 2 miliony, z nich velká část bude furt steky bez sebe, budou dělat bordel na svém území, to Egypt nechce. No steky je důvodně, protože ale mají povražděné. Berme to jenom steky, jako nebudeme řešit, jestli důvod. Musíte si uvědomit, že Egypťan na něj kouká, jo, je to můj kamarád, muslim, ale budeme tě dělat bordel, zase budu muset. To ne, to nepřipadá v úvahu. Egypťani se chtějí dostat a dostávají se mezi ekonomickou elitu světa. Ano. Tyhle by je mohli vyprovokovat do nějaké války a Egypťani stejně jako Židi vědí, že ta válka jenom zničí. Takže oni je nechtějí. To samé nechce Jordánsko, to už z nich šílí. Už teď hrozí, že přečíslej. Oni přečíslují i vlastní Araby. Protože nic nedělají. Oni mají dávky a nic nedělají. Oni nic dělat nemůžou. No a když je teda nemůžete dostat k Arabům, kteří je nebudou chtít, existuje jenom jedno jediné teoretické řešení, kam je dostat. Evropská unie je dneska neprůchodný a nehledě na to, že Evropská unie jednu nechce. Zase sem vezme miliony jiných Arabů, ale tyhle zrovna ne. No,
SPV. A nebo se to zahrne do jednání s Ruskem o Ukrajině. Víte, ona to, on, Trumpová administrativa, která nastupuje, soud rozhodnul, že Trumpovi bránit nemohou, fakticky teď už je rozhodnuto. Čili dneska už je rozhodnuto, že tam bude z 99%, pokud nenastane něco. Nějaký super podvod. Super podvod, cokoliv. Tak bude. Ale v tom případě Trump je zastánce Velkého Izraele. Tím jsme končili. Velký Izrael, malá Ukrajina. A to je přesně minule. To ono. A teď si představte, Putin chce území Ukrajiny a Netanyahu, spojence Trumpa, chce území. Je třeba vyřešit nějaký transfer nějakého obyvatelstva. No. Putin nenadarmo pověřil Atamana Žitkova, aby obnovil záporskou administrativu, aby začal pracovat na obnovení záporské administrativy v duchu kozáckých tradic. To se ještě nikdo neví, ale Ukrajinci byli mezi kozáky v té prvotní části, když ještě existoval krymský chanát. V menšině tam bylo obrovské množství Turků, Albánců, kazašských národů. I Češi byli významně zastoupeni. To byla multikulturní entita válečníků, loupežníků, nazveme to, jak chceme. Ale to byla multikulturní. A teď Ataman Žitkov rozeslal a začal vandrovat do všech těchto a najímat kozáky. Dokonce se začínají objevovat muslimští kozákové. No a co svědčí tomu, že minimálně Putin si uvědomuje tuto teoretickou, zatím se bavíme o budoucím teoretickém způsobu řešení. No myslíte, jako chcete tím říct, že by se tam přesunulo 2 miliony Palestinců? A představte si to, Palestinci nemůžou na tom museli pracovat, je rozbořený, podívejte se na chůzky, co chcete. Američani to platit nebudou, Arabům se to taky moc platit nechce, on to je drahý. A teď si představte způsob řešení. A už nedostávají ani podporu tak velkou. Si představte, že tam oni jsou velmi, Rusové jsou populární, tam je spousta a hodně umí ruské. A si představte, že tam začnou chodit lidi a různí a říká, můžeš do Ruska. Tam je k dispozici, že ty tam bude území, že jsou to zemědělci, můžeš tam pěstovat. To zní téměř fantasticky. Dostaneš pás. A teď si představte, buď chcete žít v ruinách a budovat nějaký stát, který asi nikdy nevznikne, anebo máte možnost. A teď si představte samozřejmě, že Židi o tom budou mít zájem, mají nějaké banky, tam se dá vzít. A Putin nabírá muslimy z celého světa, on potřebuje pracovní síly. Rusko je multikulturní, tady někdo říká, že jsme že Rusko je nějaký nacionální, Rusko je multikulturní stát jako blázen, to kam se hrabe Evropa na tohle, to má svý problémy, ale Putinovi to v zásadě nevadí. On vydává dneska pasy kdekomu. Palestinci jsou zemědělci, můžou dostat půdu. Ostatně Zelenský už většinu svých zemědělců povraždil na frontě, nechal povraždit. No a to je způsob řešení, který bude vyhovovat jak Trumpovi, tak Židům, kdy to můžou zaplatit. A tak Putinovi, protože za odměnu může dostat onu půdu. To znamená, tohle je ten velký Izrael, malá Ukrajina? No, k tomuhle řešení to může velmi rychle sledovat. Oni samozřejmě směřovat. Jako podívejte se, Spojené státy americké, ani Bidenová administrativa sice jako neustále říká, že ten Izrael je třeba zastavit, aby zastavil útoky, nebyl barbarský, ale nezmůže se na nic jiného, než že k velkému smíchu celého světa tam nahází pár tun potravin. Oni se smějou. To je neuvěřitelné. Ti Arabové se tomu smějou, říkají, hele, Američani už jsou tak málo vlivní, tak ztratili svoji moc, že už ani nejsou schopni si došlápnout, že to musí házet se vzduchu. No. Tam běžně, teďko tam poslali egyptská armáda konvoj, ale Američani ze vzduchu. To je úpadek, vidíte ten úpadek toho amerického impéria, za Bushe to si mohli dovolit poslat armádu kamkoliv, dneska ne, se bojí. Nikdo za prvé v Američani mají problémy vůbec doplňovat vojáky, dokonce i
A je to, není to taky v souvislosti s těmi americkými volbami přicházejícími, že se neodvažují nic víc udělat? Slyšeli jsme, že na Bidena ječejí Palestinci tamní. Ale no, tak Biden má navíc velký problémy v tom, že velká část jeho voličů jsou pro palestinští. No právě. Takže jako tam je zase, to je zase druhý problém, ale až bude Trump, tak Trump je prožidovský. Spíš pro izraelské. A teď jde o to jenom, jak se domluví, ale tam bude chtít ukončit ty války. Tady je třeba, že Spojené státy americké si nemohou dovolit, oni to teď už řekli, že si nemohou dovolit posílat zbraně Ukrajině, protože tady na celý ty válce vydělává jenom Čína. Ono totiž, když ti blázni si myslí, že výroba zbraní nežli je levné. Podívejte se, náš prezident tady běhá s nějakýma granátama a schání, kdo by je zaplatil. Ale ty granáty stačí tak na půl roku. A ještě se s nima musí šetřit a je to drahý. Teď, když byste sledovali samotné ukrajinské média, tak zjistíte, že jejich ministři Kuleba a Šmihal, to jsou takový ti nejvíce bojovní, se rozuřili, protože Evropská unie je podvedla. Mm-hmm. Teď jsme odhlasovali, že jim dáme peníze, miliardy. Pavel jásal, Fiala jásal, jenže oni jsou Ukrajinci nasraní, protože ti miliardy, které teď dostali, a dělal jsem obchod za sláva, to jsou ty miliardy, které jim slibili v roce 2022. A ty nikdy nedostali. Takže oni se rozluzili, že ale ty tohle jste nám už slíbili před dvouma rokama. Proč nám to dáváte až teď? A kdy budou tam ty? Ty nebudou. Musíte si sehnat svý vlastní peníze. A to nejde, nikdo na to nemá peníze. Nejsou peníze. Nejsou peníze. Řekněte mi k závěru, když hovoříme teď o té Ukrajině ve vztahu k Izraeli a Rusko ve vztahu k Západu a k Američanům, jak tedy vlastně si máme teď vykládat ten docela drtivý postup ruský po pádu, po osvobození Adějevky? To je daný schopnost generála Mordvičova, ten to využil velmi chytrovně. Tím, že oni tam poslali elitní Azovce, ale elitní Azovci mají růzu z toho, že padnou do obklíčení a do zajetí, protože si už všimli, že dostávají 25 let, kromě těch největších bosů, který je tam ženou. A obyčejným Azovcům se už moc nechce bojovat v zajetí, protože 25 let je 25 a do životí to ne. Takže oni vzali do zaječích a je to velmi komplikované. Teď Ukrajinci povedli několik protiúderů. To je válka, kdy, jak bych to řekl, Putin nechce rychle obsadit to zemí, on chce rychle zničit ukrajinskou armádu. Proto je nejlepší zničit na území, který mám připravený, ve který mám převahu, a prostě ji tam zničím. Protože když zničím armádu, tak území mi padne, to on ví politicky. No, Zelenskému nezbývá nic jiného, než když nemá zbraně západní, no, jako fakt jich má hodně málo, tak než je posílat do útoku pěchotu. A jsem tam nějaké ty americké zbraně, ale oni jsou na hovno. V Dobrdiči zautočili pár tankama Abrams a hned jim napočítali 3 zničené. To si můžeme dokonce myslet. Tam si můžeme ukázat mapu, tam jsou i geolokace 3 zničených Abramsů. Jo? A to je hodně, to prostě jako americký. No, oni hlavně přece Abramsy vydávali za nezničitelné. No. Tady to máme. No, ono to totiž není tak ještě úplně jednoduchý, ale oni totiž dodali Ukrajině speciální Abramsy, které byly původně dělané pro nějakou africkou zemi a které vlastně jsou takové poloabramsy. Jo. To je, aby nepadly ty nejdůležitější kompozitní technologie do ruských rukou, tak jim poslali jenom něco, co vypadá jako Abrams. Jo, a tady to vidíme, to jsou ty 3. Tak. Takže ty dopadly, a oni ani nejsou schopni, víte, dneska každý ruský tank. A já jsem viděl neuvěřitelný video, já ho někdy zase vyhledám a dám na tom, ve kterém Ukrajinci 11x trefili T-90 Kuperov tankovýma dronama a raketama. Asi furt střívala.
to je prostě své momentálně pokročili v technologiích, ale mají tam různé nástavby nahoře a okolo toho. A to Ukrajinci nejsou, Západ nemá. To mají už i Izraelci. Tohle nám už stačí. Děkujeme režii. Takže to jsou velmi složité věci v těchto věcech, musíte vidět v souvislosti a Západ na to nemá ve spálku s Ruskem. A navíc hrozí, že by se mohla velmi rychle převrátit v jadernou válku. Tím se vlastně vracíme na ten začátek. Macron si masíruje slovně svaly tím, že tam pošle možná cizineckou legii nebo něco takového. Je to už jenom směšné, anebo se ještě něco takového skutečně jako, může ono přihodit? Je to ono je tohle nebezpečné. Ono je Macron směšný, protože to vždycky dopadne vždycky zatím, ale co ví, co se v té chvílené hlavě může být. Víte, ono je to nejlépe a teď se mi to myslím, kam je. To nevadí, ten Macron prostě, ale jemu nic jiného nezbývá. Francouzský elitě jde o přežití. Oni můžou dopadnout jako Češi, pozor. My jsme se v 90. letech průmyslově zhroutili, technologicky zhroutili, dneska jsme naprosto bezvýznamná země. A to se může stát Francii. Ale francouzské elity, ty budou bojovat za záchranu a samozřejmě teď bys to mohli odsát jiní. Podívejte se na Slovensko. Na to přesvědčilo slovenskou vládu a českou taky mimochodem, že když dáme své protiletadlové protiraketové zbraně Ukrajině, tak nás na to ochrání. A dokonce na Slovensko poslali patrioty a italský taky prostředky. Před týdnem Putin zahrozil, že bude jaderný úder, když si nedají pokoj. A všechny zbraně ze Slovenska potichu zmizly, protože všechny země potřebují na obranu svého území. Ano. A teď tady máte důsledek ty Černochový. My budeme mít letadílka F-35 v době, kdy už nikdo nebude lítat letadlama, ale jenom dronama. A celé to a prezident tady vyhrožuje ruskou válkou pomalu, když to tak řeknu. Ano. A v uvozovkách. A my ani nemáme čím bránit vlastní obyvatele, protože Černochová všechno poslal na Ukrajinu. Ano. A budeme tady pochodovat a jásat, my zvítězíme, jako čínští maoisti v 50. letech. Já myslím, že nejlepší lépe skončit než takhle. My jsme, uděláme si teď zase další tedy pomlčku v našem pravidelném povídání. Já to pokládám za mimořádně zajímavé, co jste říkal specificky o té možnosti přesunout Palestince na ruské území, to myslím, že budu o tom hodně přemýšlet. A no uvidíme, kdyby se začaly ty věci vyvíjet nějak dramaticky, tak se potkáme určitě dříve než obvykle. Tak jako zatím je to pouze taková teoretická možnost, ke které to směřuje a všichni tomu pomaličku otvírají cestu. Teď se uvidí, že? Pane Svatoši, moc vám děkuji, že jste přišel, vaše kamarádka. Možná lyžuje, vy asi lyžovat nepojedete? Já lyžovat nepojedu, já nemám prezidentské a panáš. Děkuji, že jste s námi opět byl a těším se, že se uvidíme brzy zase před našimi kamerami. Děkuji taky, děkuji divákům, že jste to vydrželi. A kdybyste měl někdo nějaký problém s tím, že neříkáme tady prověřené informace, tak na michalapetr.com si můžete zkontrolovat, že pochází z těch nejlepších zdrojů, jako je americká CIA, britská Rusy a podobně. Děkuji moc. Děkuji vám, kteří jste se dívali. Mě to nejen v mnohem poučilo, ale i pobavilo. I když jde o tak vážné věci, tak myslím, že právě tohle pan Svatoš dobře umí. Já se na vás těším při našem dalším pořadu, který bude ještě tento týden a nechám si zatím pro sebe očem, ale prozradím, že jedním z těch, kdo se dostanou před kamery, proti proudu bude také pan režisér Strach. Takže beze strachu vstříc dalším dnům a myslím, že jde hlavně o to, aby co nejdřív platila ta slova Voskovce a Wericha z naší
tradiční znělky. Když na svůj jdou miliony, všichni proti větru, proti proudu.